To Pavle. Stávej! Teď se akorát modlí, aby tě nepotkali policajti, ty vole. Tak jo. Už jdeš domů, jo? To je zády nejmluví. Pál, můj stendal. Ty vole. Pavle, to nebydeš. On jde k Randovi. Ještě já tomu Randovi. Ať nám aspoň půjčí pásy k Rende, vole. No. Jehoro. Pak že dopadne někdo šmacek, vole. Já jsem říkala, že Macek dopadl líp. Že aspoň došel domů. No. A je pozdravej. Ne, on tak se jako snaží. Jeden nejmocnější. Už nás sere, ty vole. Kam jdeš? Ani se nesere auto. Jo. Troll, tady. Jak jsi to říkal? Jak tak konec. No, Rendo, ty vole, si měl nám konec, tak je to stání na káry, ty vole, a palí to. A měl jsem úplně kratší nějaký. Já ti když na nám půjdu, tak to ne. Vlastně si úplně na srdci, to je ten vůbec, dělej si na oku. Makej, ale. Pěti blbě. Makej, kurva. Běž, ne. Jedno si aspoň to pět. To. Máňa už to zná, hele. Jaký držu, vole.